nazvou Šubrejka a dneska jsem Šubrejko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na další part z mapy Hero Story. Dneska budeme pokračovat zase tady do dalšího města, tady budeme dát teda do partu číslo 4, nebo v podstatě do čtvrtýho islandu, kde momentálně teda budeme dělat zase nějaký další quest. Oh, your thoughts, this town looks very empty. How suspicious. I better check around for any helpful loot. OK, tak tohle je hodně divný. Tohleto město je prej docela dost jako úplně vylidněný, jak to říct. I bet there will be some vampires around here too. OK, 15 vampire cure máme teďko získat. 15 už tentokrát. Předtím jsme měli získávat jenom 10 třeba nebo 5. Teď už musíme získat 15, takže toho bude docela jako dost. Nicméně lidi, dneska budeme pokračovat zase dál, jelikož tato mapa mě docela jako nadchla, docela jako fajnová. Hele, ale už máme tady nějakýho cápka, ajajajajaj. Už se to začíná spavnovat, ty kra... A nejenom se despavnuje. Wow, toto je hodně divný. No, takže tak, dneska budeme pokračovat v té mapě, doufám, že se bude velký líbit, protože samozřejmě, kdyby tady bylo třeba řekněme klasický 800 lajků, je to vážně paráda. A budu moc rád, když tady budu 800 lajků, takže asi tak, jdeme se to pro toho pořádně vrhnout, jdeme teda kouknout, jestli tady teda máme nějaký loot nebo něco cokoliv, třeba se tady najednou zjeví i nějaký boss, co vy víte, třeba jako jo, třeba jo, hej, bude to docela zajímavý. Vezmeme si samozřejmě ještě nějaký hovězí, máme jídlo, teď jsme hezky najedený. OK, máme tady dalšího cápka, jestli se despavne. Ne, tentokrát se nedespavnul. To bylo docela právě divný, že se despavnul, právě jsem si říkal, co to sakra jako bylo. Hele, teďko za chviličku nám teda rupne ta sekera. Takže za chviličku tu sekeru, wow, už nám rupla. Takže ji za chviličku vyměníme za něco jiného. Mám tady ještě furt tyhle ty meče, takže tyhle ty meče si vezmem. Jsou v podstatě stejný jak ta sekera, takže to je docela fajn. Tak, máme něco tady? Taky si myslím, že tady asi evidentně nic jako že nebude. Tady já nevím, jako kdy máme v podstatě ten loot jako moc hledat, jo. Tak vypadá je celkem jako zajímavý, jako že jako kde to máš sakra hledat, hej kámo. OK, tak budeme pokračovat dál, no asi budeme teda získávat tady takhle krásně ty lahvičky z nich. A tak znáte to prostě. OK, malý zombík. Já jsem si říkal, že tady po mně něco jde a že to vůbec nevidím. OK. Něco tady? Něco v baráku? Halo? Haha, čestka. OK, konečně máme teda něco na hlavu, díky moc. Konečně mám teda finální ten, finální chest, chest playboy, armor, hej. Konečně. Další čestka. Co to tady máme? Co to tu je? OK, další kožené boty a další šípy. Ještě něco tady najdem. Prosím, nějaký dobrý loot, nějaký lootík třeba, něco ironového třeba už. Evidentně ještě nic, ty krása, nebo nějaký meč. Každý třeba není nějaký obchodník, který by nám dokonce ještě dával nějaký věci, protože máme sakra mlíko. To by mě celkem zajímalo, proč tady sakra je mlíko? Už mám třikrát u sebe mlíko a jako nevím, k čemu mi bude, jako možná jedině maximálně, že bych ho mohl vypít, když budu mít nějaký efekty zlý na sobě, ale nevidím jako důvod zatím, když mám dá žádný efekty, tady ani jako nedostáváme, jo? To je docela zvláštní, ale tak uvidíme, no hele. Půjdeme tady tady nahoru, protože tam teda vědně nemůžem, mohli bychom jít teda tady tudy někde, počkej, tady máme teda barák ještě, koukneme do baráku, jestli náhodou, nakoukneme tady, hej. Možná tamhle, jestli nebo nějaká skrytá česká, halo? Vypadá to, že není. Tak, což je docela škoda, no. Půjdeme dál. Oši! Dobrý den. Já jsem vás přišel jako jenom navštívit. Pomoc vám z vašich útrap, aby mě tady napadáte. Ale dobré, tady nic tam nemáme. Půjdeme dál. Potřebujeme zase toho hunger dobít. Kolik máme? 5 toho cure máme, ty krásu zatím. To je docela dost málo. Potřebujeme ho 15, to budeme muset ještě chviličku bojovat. Co máme tady? Další botičky, to už jako asi brát jako ani nebudeme, ale vezmu si hezky tu slepici tady. To se bude krásně hodit, protože jídla není tady jako nikdy dost. Pojď sem hochu. Další máme, dobrý díky. Gůř další. Předpokládám, že něco bude tady dole, když tady máme takhle ty schody dolů. Ale když nedokašlem. Co máme ještě tady, prosím, prohledáme to tady někde, prosím, tady něco je, nejde vůbec nic. Tak pojď, pomstím se na tobě, že tady nic nebylo. OK, tady to teda potom musíme odevzdat, těch 15 vampire curů,
Necháme si zatím u sebe, zatím tam teda vkládat nebudem. Půjdeme ještě tady tudy, ok, další jsme získali, oh, vás tady hoši je. Tak já vás nechám momentálně vylézt nahoru, jo, to máme jakový jednodušší, ať vás mám po řadě, hej. Další máme u sebe. Dobroš, cajk, ty pojď taky na porážku hezky, tak, good. Tebe si tady podám hezky, jsi tady sám, že jo, to je nejlepší. Tak, tady máme nějaký povoz a máme tady u toho čestku. Ok, další teda kožený boty teda fakt jako nepotřebuju, mám už asi milion. To fakt jako nechci. Co tady, máme dalšího cápka, už mám 11 Vampire Cure, tady máme další čestka, ty krása, uvidíme co v tom máme. Vyřezává na dýně, k čemu máme sakra dýni? K čemu jako mi tady nabízejí dýni, to by mě jako docela dost zajímalo, na zdar hochu. Už jich máme 13, jako se zase despavnul cápek, proč se despavnujete? To se mi moc nelíbí, já tady s váma chci bojovat, vy tady se mnou nechcete bojovat, vy jako utíkáte přede mnou. Tady máme čestku, prosím. Ok, jabka máme aspoň, takže to se hodí. Slyším zase miniaturního zombíka, který někde na 100% zase po mně vyběhne. Takže hochu, hoši, počkej, půjdeme po pořadě, jo? Tady tebe vezmeme nejdřív. Dobroš. Tebe taky vezmem, tak se despavnu, ok. Malý zombík, pojď. Dobrý. Co vy tady, hoši? Taky, cajk. Dobroš. Tak, ještě jeden potřebujeme ten cure a můžeme jít dál. Wow, počkej, tam to vypadá celé jako strašidelně, abych se přiznal, ale máme tady čestku. Máme tady čestku, co v tom bude? Kožná čepice, tu si vezmem. Tu mám jakoby jenom jednu, takže tu si vezmu určitě do zásoby. Co tu máme dál, prosím, ještě jeden cure máme, můžeme jít momentálně dál, ale já ho furt nemůžu někde jako sehnat, zatím mi to nechtělo spadnout vůbec. A tak už to máme. Tak teoreticky můžeme v podstatě skočit do vody a půjdeme dál si myslím. Tak, jestli se najet, tak já skočím do vody. Šup. Počkej, skoč tam, díky. Tak, jsme ve vodě, teďko tam teda projdeme zpátky. Pojdeme tady tudy, kudy bychom v podstatě přišli, že jo? Tak, projdi, teďko já půjdu asi tady tudy předpokládám a další vchod je teda tamhle, takže půjdeme sem. Hodíme jich tam teda těch 15 a dostaneme se do další zóny, když teda uvidíme, jestli tam teda bude teda nějaký superový loot nebo nebude. Já už doufám, že třeba jako bude, a nebo třeba jestli tam bude nějaký boss, tak by to mohlo být taky docela jako zajímavý, si myslím. I když počkejte, tady máme... Tady máme ještě nějakou velkou čestu, takže tu já si otevřu, tu já jsem ani úplně zapomněl, ještě to taky vezmu. Tady by the way mi zase píšou, že zase moje myšlenky nebo co, že to já jsem si něco myslel, takže wait for it. OK, lepší helmička, tak to si rozhodně vezmem. Vezmem si to místo tady dřevěnýho meče, to opravdu nepotřebujem. A dáme si to rovnou na sebe. Díky moc. Tak a vezmeme si i lechtvary. Já je stejně nepoužívám, protože asi ani kašlu momentálně. A ještě se koukneme sem. Nějaký šípy tady to bonusový, tak to bychom si taky teoreticky jako mohli vzít. Oh, ne, já jsem si myslel, že mi to spadla hlava, tak nic. Tak nic, jsem si myslel, že z toho zombíka padla hlava. Tak prdlačka. Tak, koukneme teda sem, už jsme tady teda zase na novém ostrůvku. Moje jdou furt za mnou, ty kráso. Počkej, co jsem si tady myslel? These poor town folks, it looks like the entire town has been cursed. Jasně, že teda celé město bylo, no, prostě celá ta oblast byla prostě zamořena nějakým teda upířím jedem, virem, nevím, co to sakra je. Ale jsme teda v další zóně, máme tady nějakou Sáru, která momentálně jako volá o pomoc, což teda jako jí musíme zachránit, takže quest. Najdi, zachraň Sáru a získej 15 Vampire Cursu. Dobré, tak to si myslím, že bude celkem v cajku. Vypadá to docela zajímavě. Zajímavě postavená mapa. Aj, tak rajta, máme zase vindikátory tady, tak to se mi moc jako nelíbí. Já ty vindikátory moc nemusím, oni jsou docela silný. Koukneme sem. Jestli náhodou třeba nějaká čestka, nevypadá to, že by tady nějaká čestka byla. Tak pojď vindikátore. Dobroš. Pojď sem, on dal celý dost velký damage, hele on z něho pospadnul takhle sword, hej. To jsem pak nečekal. OK, o, sněhová koule. K čemu je sakra sněhová koule, to bude proti nějakým novým, nějakým novýmu typu nepřátel? OK,
Tak co je sa... To je Blaze, jasně, ale proti němu právě máme teda ty sněhový koule, ale vypadá jak vypadá. Wow. Vypadá fakt jako peckově ten Blaze. To je fakt jako topka. Takže máme tady novýho nepřátele. Typ, máme nový typ nepřítele, jednoduše spíš asi bych měl říct. A to vypadá fakt peckové, takže to vyměníme teda za něco, vyměníme ty sněhové koule teda za něco, za co bychom to třeba za to jedno mlíko bychom to možná mohli dát. Nebo za sekeru. Dobře, to by mohlo být fajn. Takže to budeme když tak po nich střílet, schválně, co se stane, jo? No, moc jim to jako neumírám. Wow, kámo, co to jako sakra bylo. Hej, vypadněte! Hoši, je vás teď nějak hodně. Dobré, ještě jeden, tak, paráda, tak, rychle se musíme najíst. Mým cílem je lidi tady v této mapě nikdy neumřít, jo, jako já se pro tohoto budu snažit, abych tady jako neumřel. Ale jestli se mi to nepodaří, jak to bude špatný, no, co se bude dát dělat, hej. Hele, máme tady teda zlatý jabko, takže paráda, to si určitě vezmem, kdyby náhodou, že jo, prostě kdyby jsme ho náhodou potřebovali, tak si určitě vezmem, třeba na nějaký boss fightík, že jo. Takže jsem rád, že jsem ho našel. Tak, šup. Tady tyhle ty teda vybijem. Kolik ten vindikátor snese ty ran? A nebo tady opravdu stále furt ještě platí ta jedna devítková, ten jedna devítkový damage, ty kráso, vážně mám vidra. Kámo, já mám vidra. Možná bych asi si měl ty kráso nechat to mlíko. Vypadá to asi tak. Že by třeba ten Blaze dával tyho wither efekt, to jako není moc dobrý kráso, jestli to tak je, tak to je vážně špatný. Počkej, já si vezmu možná si ten healing poťák. Tak, super, můžeme to rovnou vyhodit a co máme teda tady, takže počkej, tady tohle vindikátora samozřejmě zase zabijem, dobré, díky. You must find Miner Sarah first, jasně, musíme nejdřív najít Sáru. Ale už máme momentálně teda 16 těch laviček, takže v podstatě já už jsem jako vyřízený, jo, klidně už můžeme jít jako rovnou dál. Zlatá ruda dvakrát, protože sakra jsem získal dvakrát zlatou rudu, jako. Můžete mi to sakra jako někdo vysvětlit, proč tady mám zlatou rudu, ne. Já jsem tě viděl, kámo, já jsem tě viděl. Jsi si myslel, že tě neuvidím, tak jsi jako na špatný adrese. OK, dáme to teda místo čeho, počkej, já mám vlastně místo, takže jsem nemusel. Takže paráda, jdeme teda rovnou zase zpátky nahoru, musíme nejdřív najít tu Sáru, musíme ji zachránit. Doufám, že ji zachráníme, co nejrychlejc. Jdeme teda vůbec nevím, kudy máme momentálně jít, možná tady tudy. Zabijeme nejdřív toho vindikátora tady. Pojď. Good, dobré. Co máme tady, takže OK. Železný krumpáč? A jako proč, sakra? Tohle to by mě fakt zajímalo, proč tady máme sakra takovýhle věci. OK, místo čeho si to dá, místo sekerky nepotřebujeme. Co tady, máme tady někde tu Sáru? Tady to vypadá jako, že to spíš jde jako někam do háje, jako že bychom tady jako ani neměli bejt. Si myslím. Že já si odsud odejdu, prostě půjdeme dál. Podle mě ta Sára bude někde asi nahoře, jak to vypadá. Nahoru jsem se teda ještě nedostal, takže jdeme asi teda nahoru se schválně zkusit dostat. Jejda. Ale to není moc dobrý, kolik vás tady sakra je? Však vás tady tolik nebylo! What, kamo, kolik jich tady je? Co se sakra děje teďko? Good. Tak, vylez nahoru, jo? Pomalu, ale jistě půjdeme teda tady nahoru, wow, těch gástů tady je, těch gástů. Blazu, to není moc dobrý. Rychle se najes, ať si trošičku vyhýluješ. Potřebuju nový meč, takže to rovnou vyhodíme. Bramborou fakt jako útočit nebudu. Když jako mohl bych, byl by to docela zajímavý, kdybych tady útočil bramborou. Tak, vůd, tady odsud vezmem pochodeň. OK, kamenný krumpáč si asi brát nebudem, ale ten ironovej jsem si teda vzal, když teda jako nechápu, proč sakra tady máme ironovej krumpáč. Bude to hodně zajímavý, jestli mi to potom teda nějak vysvětlej, to se jako zvědavej, no. Prosím, kde je ta Sára? Sáro, kde jsi? Potřebuju ti najít a zachránit. Jestli já hodu tam na té druhé straně, fakt nevím, ty jsem se koukal, teda vůbec si stejně není. Takže schválně půjdeme tam na tu druhou stranu, třeba tam bude, hej. Jejda, dostal jsem zase vidra.
OK, počkej, tady něco, tam mám nějaká sword kamenej zase. Jsem doufal třeba ironovej, něco takovýho, nebo prdlač. Good, další, hele, už tady Sara ke mně mluví. Hello, thank you so much for helping free me. I can return safely to town now that there are tools in the cave to help you. With the quest here some apples to take with you. OK, dala mi nějaký jablíčka, takže paráda, akorát nevím, kde ta holka je, jo. Vůbec totálně jako nevím, kde ta holka je, že jsem jí zachránil. OK. Možná je tady nahoře, jo, takže to je jako možnost velká, si myslím, že tady bude asi někde nahoře, ono mi to už automaticky jako se připsalo, že jsem to udělal. Jo, to je Sara. A vypadá stejně jako Jacob a jako ten byl, takže asi má nějakou radovou vlastnost, že jako všichni vypadají, nebo já nevím. OK, ale mám tady ten železný krumpáč, tak já se ho rovnou vezmu. Ještě ať máme dva, že jo, chápete to. Dáme to místo čeho si to dáme, dáme si to třeba místo tohohle, no ne, místo tohohle meče, protože v podstatě nepotřebujeme. Takže asi tak, tak tady to otevřem, uhuhu, kam se to až spadnou ty kráso, OK, mám tady další vrhací lektvar ublížení, ale ten teda mám tady pokládat nebudem, já skočím sem, wow, vás tady je ty kráso, z té se na vás vykašlu, půjdeme rovnou k bráně. Tak, půjdeme rovnou k bráně, týká se mám málo hápek a vidr efekt. Umřel jsem! A dobrý, jsem rád, že jsem se znovu zrodil tady. A jak jsem říkal, že dneska, že bych nechtěl umřít, no tak už se mi to teďko nepodařilo. Víte to, můj quest selhal. Můj úkol, který jsem chtěl prostě splnit, tak prostě to selhalo. Tady to vyhodíme, super díky. Ono se nám to mezi tím otevře. Tak, díky moc a... Nice! Completed level 5, takže Island level 5 jsme teda udělali, paráda. A rovnou se teda koukneme teda dál, co tady máme? Nezapomeň, aby jsem se koukal teda na loot, you never know if something you find will help you later on your travels. Jasně, máme teda se neustále koukat prostě po lootu, že nikdy nevíme, co nám prostě bude pomáhat prostě příště, jo, třeba v nějakým dalším levelu. Jako třeba například teda teďko máme, abych se přiznal, hlavčky, bo to si dáme, jako například ty mlíka, jo. V podstatě, když se to tak vezmete, tak to je to samý s těma mlíkama. Takže, mám tady nějaký cápka. Mayo, tohle je teda starosta. You must be from Shipwreck, we've been trying to get... help for days, cursed creatures have taken all over the town hall, jasně. I can even get to the basement to achieve my important treasure. OK. Wow, dobře, takže cápek nám prý chtěl teda pomoct, když jsme mu tady teda ztroskotali tady, což bylo docela zajímavý. Máme se dostat teda mu tady teda do basementu, aby jsme našli teda starostů v poklad. A aby jsme zmáčkli tři levry, aby jsme zapnuli teda fontánu. Což bylo docela zajímavý, ty gráso, protože podle mě se pak něco stane a uvidíme, co se sakra stane. Hej, o, konečně, máme nové věci, máme zlatou helmu, ale momentálně si ji dát na sebe nebudem. Přece jenom už jen kvůli tomu, že zlatá helma se za chviličku hned rozbije, takže já už to totálně vidím, i když... Hej, dáme si to na sebe, ví co se stane, sakra. Tak, co máme tady, koželí ty kalhoty, ty si vezmu, protože už žádný jiný nemám. Nic tady nemáme, co tady potom máme? Make sure to flip all three levers to turn on the fountain, jasně. Co máme tady, to jsme hele, koukali, tady máme taky něco. O, zlaté botičky. To se taky krásně hodí, takže co tady vyhodíme, třeba tohleto, ty jabka si vezmeme, jasný, díky moc. Tak a jdeme teda do jeho baráku a jdeme teda zapnout teda ty tři levry, jo, jdeme teda jdeme teda flipnout. Koukám, že mám tady spoustu vchodů, ty kráso, docela zajímavý, její danánku, tamhle už jsou teda ty cápkové, to se mi teda moc jako nelíbí, vypadni, hej kámo. Nikdo se o tebe neprosil. Hoši, co se tady sakra děje? Já bych se tady nejradši proběhnul, ty kráso, ale... Wow. Jo, on to je vážně jedna osmičkový PvPčko, ty kráso, protože útočím jenom do jednoho. A neútočím do všech najednou. Ty kráso, vás tady je. Už jste se jako podělali, ne? To jste se fakt jako podělali.
ještě k tomu miniaturní zombík, to jako vážně. Pojď sem, co zdrháš? Musím zdrhat, ty kráso. Počkej, to chci flipnout, pojď sem, pojď, dobrý, je to zapnutý, lever 2 flipped, OK. Znovu zrodím se a OK, lever 2 už máme hotovou. Potřebuji teda jedničku a trojku ještě zapnout. Koukneme se schválně nahoru, jestli nahoře náhodou, kde máme nějaký bonus. Spíš si myslím, že tady asi jako, že nic nebude. Jo, nic tady není, jak jsem si teda myslel správně. Tak a jo, půjdeme teda zpátky dolů. Já jsem si myslel, že jste náhodou za cesta nebo i tam. Jakoby dolů, ale tak bohužel není. Takže hlapčky, tudy půjdeme schválně tady tudy. Tady tu jsem ještě předtím nešel. Tak, tady máme další páčku, díky. Lever 3 máme taky hotovej. Tyhle ty lahvičky se mi podle mě budou hodit, ty brambory na ty já kašlu, hej. A tohoto smáčknem a čau. Lever 1, 2, 3 máme, I can hear the fountain running now. OK, prej teda ta fontána je momentálně zaplá, ukaž to. Jo, dobrý, fontána funguje, takže dobrý den. Co se teďko bude sakra dělat? Žádný poklad se tam jakoby, počkej, já jsem vlastně nenašel ten poklad, že jo? Já jsem tam právě nenašel žádný poklad, teď mi to vlastně došlo, že tam, on mi říkal ještě něco o nějakým pokladu. Takže se jdeme ještě rychle rovnou kouknout, počkej, to by mohlo být na té druhé straně. To by mohlo být někde tady si myslím, jasně, tady ještě níž máme jít momentálně. Takže musíme teda najít ještě nějaký poklad. Skválně jako jsem zvědavý, jestli u toho budou i nějaký ty, jestli tady budou, jo tamhle česka, jestli tam budou nějaký zbraně, jestli tam bude třeba diamantový meč, tak to bude vážně paráda. Nebo jako diamantový asi jako předpokládám, že tam jakoby nebude, jo, ale ironový by mohl být aspoň. Tak pojď, co tu najdem? Jo, dva ironový meče, paráda. Tak jo, vyměníme to tady za tohleto, máme, můžeš mi říct prostě, proč mi nedáte pokoj? To je hrozný. Dejte mi pokoj už! Gur, díky. Tak, ten druhý ironový meč jsme si teda taky vzali. Máme tady dokonce i nějaký klíč, ty pochodně si taky nechám. Lektvar rychlosti, já na to kašlu a máme tady docela dost jídla, takže super, super, super. Tak, paráda. Tak jo, pokračujeme teda dál. Jdeme teda zase nahoru za tím cápkem, třeba. Já nevím, uvidíme, jestli se něco stane, nebo jako jak. Uvidíme, jak to dopadne, co se tady ještě bude dít. Hele, pojďme tady tu nahoru. A jdeme se s ním pokecat. Nějaký ten pokec s ním dáme, víte co? Čauko! Něco? Tak asi evidentně nic, ty krása, žádný pokec už po mně nechce. Ale máme teda klíč, což je teda důležitý podle mě. Ten klíč si dáme třeba sem. Ten kompas by the way skoro vůbec nevyužívám, jako, co skoro vůbec, vůbec to nevyužívám. Place key here. Tak. Paráda! Wow, tady máme koníky. Měli těch koních, počkej, thank you so much, I can feel the curse getting weaker already. Here is a reward for your efforts. Co jsme získali jako za odměnu? Co jsme jako dostali? Jo. Kouzelné jablko! Získali jsme tohleto, získali jsme golden apple, ten nočovský, takže paráda. By the way, tamhle tohle už je teda hrad, to už je hrad, do kterého se celkově máme dostat a tam by měla být finální princezna, kterou bychom teda měli zabít, která vlastně způsobila celou tuhletu hnilobu tohoto města. Takže asi tak, lidi, já myslím, že tady bychom to krásně mohli ukončit, že jsme v podstatě dneska udělali docela dost velký progres, máme konečně i zlatý věci, tady koukám, že kůň momentálně skočil dolů, protože si chtěl jako zabít. On se chce či jako oběsit, kouká momentálně, zajímavý. Takže asi tak, doufám, závěr, kolik bylo, pověďte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z této mapy. Musím říct, že mě hrozně baví, takže asi tak. Tak jo, čus!